Dobrý den, dnes budeme hrát Minecraft a budeme hrát tenhle svět, jak vidíte pode mnou. Tak jdeme na to. A už jsme tady. Takže prvně, jo, vesnice, to je super. Tohle je hodně dobrý spawn. A jo, je tady i jeskyně obrovská. To asi bude dlouho. Takže jsem trochu nemocný. Dobrých chleba, jupí. Taky pár brambor si vezmu. Dobrý den, vesničano. Jdu se vlastně co? Střel 2. Škoda, nemám žádné emeraldy. Golem jsem mohl zabít. Doufám, že nikdo neslyšel. Tak, co? Jsou tady nějaké farmy, protože jestli ne, tak to by bylo hodně špatný. Myslím, že každá vesnice musí mít aspoň jednu farmu. Jestli ne, tak vlastně se jsou blbové. Třeba v tomhle domečku. Jak měl bych se asi pro ně dostat nějaký dřevo. Ty věci. Taky se dá. To bude dobrý. A taky dvě postele. To bude docela dobrý. Doufám, že si můžu pak vzít jednu. Dobrý den, pane. Tady. Kolik už mám toho chleba? 18. Je, skvělé. Pomoc. Takže. Prvně asi pokazím nějaký strom. A teď. Jo, je tady to. Ten jsem zapomněla, jak se jmenuje. A to je jedno. Aspoň, že je tady. Nepadá to, že tady je ani jedna farma. Jak to? Že tady není ani jedna farma. Ach jo. Takže doufám, že teď já ten a má pár železa a taky kopí. Taky víc chleba. Taky ty kopí jsou doslovně něco, takže tu nechám tam. Tak super, tady jsou taky pece. Jsou tady nějaký stromy poblíž, to je pěkné, nebo... Pozor, jeskyň. Vody, přeskočil jsem ho. Jako mohl jsem udělat hardcore, ale bych jsem asi hned umřel. Protože já nehraju úplně nejlíp. Dobrý. Tak tady vlastně se můžu postavit něco lepšího, protože tady už jsou ty vesničani, tak to bude hodně dobrý. Myslím si, že pro ně si musím najít nějaký domov. Pěkný. Taky někde, kde je to nevadilo těm vesničanům. Třeba dobrý den, pane, mohl bych se ubytovat někde tady? Tak nic. Neví. Kde se bydlí? No, to už jsem byl. Nevypadá to, že někdo tady má žádné ubytování, tak třeba tady si zatím udělám ty věcičky. Potom si postavím fakt dům. A jako jak bych sem mohl postavit? Chci udělat něco speciálního prostě. A nevím co právě. Takže první věc štít. Druhá věc krompáč. Co? Musím tady. Tak, už máme kromp. To je super. Tak je. Co je? Co to bylo? Pane Golem, potřebujete pomoc? Jo, dobrý. Kde je to?
Тут nějaký příšery, dobrý taky. Můžu prodat, to bude dobrý. No emeraldy, a to části budu muset zabít pár kraviček. To nevadí, ale... Myslím, že hlavně budu těžit to uhlí, jestli najdu, nebo prostě... Jako možná si můžu založit farmu, pak udělat pár farmářů. Jo. Postavím jen farmu. Takže. Tak. Jo. Pane. Nebo jídlo zdarma. Krumpáč je ostrý. Bacha, bacha. Tak. To bude nějaký pěkný masíčko zdarma. Vlastně už mám chleba. Takže tohle fakt můžu prodat až za to spadnou. Tak, perfektně. A nejsem může, takže můžu otevřít tu bránku. A je. Za chvíličku budu muset asi jít na záchod. Ale to je jedno. Doufám, že tohle bude nějak 2 hodiny dlouhý, protože vím, že to se někdy může stát. A tak si myslím, že každý video dělám 1 den. A taky tohle hraju bez modu. Prostě normálně vanilla Minecraft. Vlastně toho koláře jsem chtěl najít. Pane koláři, mám pro vás uhlí. Má to tam ten. Bez práce. Já taky postavu. Bych jsem chtěl udělat, protože nikdo nemám. Kromě věci. Ještě třeba jednu ovečku, že jo. Takže. Je fakt divný, že tady není farma. Jako asi se to může stát, protože nejsou farmy. A hele, to je řeka, takže to bude dobrý třeba na rybaření, jo, rybaření. Co tím budu prostě stavit to jako, budu prostě mít práci, co potřebuju. Dobrý den, pane. Povídaj. Tak co, kde je ten kovar? Teď byl před chviličkou tady dole. Ach jo. Možná, že bude v práci. Není, to vypadá. Hele, víc domů. Jo, víc chleba. A víc sád, to je dobrý. Ne, taky zlatý nugety, ale teď moc nepotřebuju. Sakra, jsem spadl. Emeraldy, ufy. Tak víc. Hodně víc chleba. Super. Ty jablíčka mi nebudu brát. Jsou zdraví hlavně. Aspoň. Já to tady na střechu. A dobrý den, pánové. Neviděl jsi někde toho vašeho kováře? Vypadá to, že tady nikde není. Proč? Ano. Taky postýlku si musím hodně rychle udělat, protože už se smívá. Už se smívá, ne. Tak. Na počáteční místo nastaveno. Tak to zabiju golema. A to je dobrý, protože pak si můžu dělat víc železných věcí a kovář tady ještě není někdo. Jo, kočička. Je, kočička. Super. Co bychom ještě mohli udělat? Hledat toho kováře hlavně. No, nevím, jestli to kovář. Taky ne, vůbec. Nevím. Tam... Takže za to dostanu peníze. To je divný.
Děkuju. Tak co? Kde je ten kovář? Zrovna když pro něj něco mám, tak je pryč. To není možné. Ach jo. Nejste to vy? Ne. Vůbec prodal to úplně nic. No. Ach jo. Takže teraz byl toho golema. No tak, teď už je noc. Tak, jdeme spínkat. Tak. Další den. Dobrý, máme 3 bloky. Pane golema, já musím něco ukázat. Hodně rychle. On to potřebuji ukázat, pane. Ach jo. No tak se strom. Okay. Tak. No. Pane goleme! Kam to jdete? Chlapej, tak dobrý. Mě jste neviděl. Pane vesničana. To něco. Tady byl hrozně silný zombík. A prostě umřel. Je to škoda, že jo? Tak nic. Už tady nejsou. Kde je ten kovář? To není možný snad. Kam zmizel? Ona z ničeho neviděl se nějak tak kovář. No. Tak nic. Tak co? Kde je ten kovář? Ona nevíte, kde je pan kovář? Ne. Tam se myslím. Tak. Snídaně. Poslala. To pozdě. Bylo to jedno. Vlastně ano, dost. Co bych se ještě mohl udělat? Jsem chtěl vrátit z posteli. To je chytrý. Jak blázon. Škoda. Tak. Co? Tak. Postel. Poselství. Tak, co je? Je koťátko. Nevíš, kde je pan kovář? Hej. Co dělky? To už je jedno. Kočky jsou super. No, pane? Prodalo to úplně nic. Tak, co? Kde je? Prosím, já jsem jenom tam, kde je. Můžu ho už konečně najít. Vypadá to, že mám. Jo. Víš co? Dám mu práci trošičku blíž. Jako doufám, že neumřel. Hodně doufám, že neumřel. Protože jestli jo, tak... velká smůla. Tak dám to sem doprostřed. Jo, pane! Pane! Co máte ostrov? A mám 4 smaragdy! Juhu! Kde jsi, kočičko? Kde jsi? Je tady! Jo! Kam utíkáš? Ach jo.
Jdem pokácet pár stromečků. Ale jsme měli dřevo. Proč bych sem zase stromy? Pro listí? To nosí, ne? To prostě pro dřevo. Takže já tady ovcí. Škoda, že už mám postel. Jako není to škoda. Pro ty ovce je to určitě lepší, když že mám postel. Takže uděláme kompostér. My jsme konečně měli nějakého toho farmáře. 12 lavů a máme na komposták. Si taky dám sem na prostřed a jo, vypad. Ano! Jo! Juhu. Tak. Děkuji, pane, za ten jeden smaragd. Myslím, že tady bude někdo víc vesnici, protože podle osla špatná vesnička. Jakou mohl bych sem udělat farmu někde? Taky potřebuju toho golema. Mně to nic ne. Já si myslím, že asi půjdu do jeskyně. Možná, že to bude hodně špatný nápad, ale to je úplně jedno. Kde je? Jsem zapomněl, kde ta jeskyňka. Asi. Takže jak se tam dostaneme? No, ty můžu slést. A? Tma, to je temná. A hele, hned už je tady železo. To je super, akorát vidím pár zombíků. A nemám meč. Já nemám meč, pomoc! Ne! Umřu nebo ne? Neumřu, jupi. Ale železo bude na meč. Také možná i navíc věci než jenom na meč. Určitě nebudu mít 5 milion mečů. Jako proč? Kdo by měl 5 milion mečů vůbec? A kdo by to, na co by to vůbec bylo? 5 milion mečů. A hele, máme tady něco. Tam měť asi zatím bude úplně na nic. Jedině na armory se mě nazbyde železo, ale to asi zbyde. Doufám. Skoro jsem vytěžil měť. Kolik máme železa? Já musím jít na záchod, takže počkejte chviličku a no, za chvilku se vrátím. A už jsem tady, takže jdeme hrát. Až mám pec? Jak to? Takže jdem krást pec. Ne, on jedný. Víš co, dvě. Uj, au. Mňam. Oh,
Nevěděl, že chleba se dá do kompostérny. Tak nic. Pane farmáři, jak jste se tam dostal? Pane, můžete jít ven. Víte to? Počkat, já mám tady cestičku. Pane, běžte! To je blázen. A? Jo, je tady pan Vandarin Trade. Potulný obchodník. Omlouvám se. Pane potulný obchodníku, ale protože nic pro vás nemám. A nic nemáte pro mě. A teď už je noc. Vlastně už bych se asi měl končit. Už jsem odehrál jeden den, tak ráno už skončím tohle video a pak si myslím někdy udělám další. To je moje postel. Tak. Doufám, že se vám video líbilo a jestli jo, tak dejte prosím like a odběr. A možná v pondělí udělám další video v tomhle světě, jak vidíte pode mnou. Tak nashledanou.